naši zábavu. Na dnešním honu bylo střeleno 32 kohoutů, si chytli 2 slepice, 12 zajíců a 4 kačeny. Samozřejmě je to dilema, jak zvěř rozdělit. Domluvili jsme se a říkali jsme to i na začátku. Na první honě nevíme, jak budeme moct podměňovat honce. Tombol na plesy a na, říkáme, na žaranicu a na dnešní tombolu. Každý člen Teď si to teď tam napsat. Pan Radek Lízal. Mluvíš o sobě nebo o tom? Ne. To asi nahrává. Dobře jsem si všiml, jak zateřil kačenu na polesi. Vzal kačenu, kterou mu přinesl pes, ještě živou, tak to se na ní podíval. Dal jí dolů do trávy, to se rozlíbil a udělal. Já nevím, odkud, kdo přicházíte k nám. Stává se to u vás? Viděl jsem to. Budíš mužem lehká. Dobře, ale ta kačena ještě žila po tom kroci. Pak se dál vystrhl a zapeřil. Říkal, doufám, že jenom muset porodit krkem a pak ještě jednou. Ani to nebudu komentovat, prostě ten jeho trest jasný. Já nevím, jak mám pokračovat dál. Musím předvat i krále. Musím předvat i krále. Já jsem mu už tady rovnou při tom jmenování krále řekl jeho trest. Ten byl člověk, když Pepa Kulíšek volá, kurva přines ho, on říká, kurva odnes ho. Tak ho nemusím nosit. Co to je? Co pak majitel psa je nějaký honec? Ne, majitel psa je ten, který má toho psa na starost, ale není to honec, není to ten, takže kurva odnes ho. Možná se to jinde nosí, u nás to rádi nevíme. Prosím vás, další hříš. Je to zase líp. Ale nejsem to já. Protože mne stačil se kam se kdo podívá, tam jenom lízal, že jo? Rouci se na to začali trošku motat. Ale prosím vás, v prvním honě kdo tady byl? Vyletěl vypuštěný bažán. A ten bažán obkroužil kolo nad všema zúčastněnýma, ale protože letěl tak nízko a nikdo nechtěl střelit, že říká nerozbiju a to, tak ho nechal. A naposled stál jeden člověk, který byl hnedka vhlava, ten stříl na levou ruku, tak to se na něj podíval a když letěl metr na něm, tak ho takhle nabodák ho nabral. Skutečně trefil ho na prsa, ten bylo to dělal vrnec a spadl mu k nohám. Na bodáky to neznám. Lovecká metoda na bodáky neexistuje, proto musím předvolat Jiřího Lízala. Normálně mu to narval do prsa dvěma. Normálně ho nabral těma hlavňama, na prsa ten kout spadl do toho peří a stále. Já si myslím, prosím vás. Proč jsme ten výřad tady neměli větší? Já vám řeknu hnedka proč. Ne, že bychom ho potřebovali větší, my ho můžeme mít klidně menší, my jsme viděli, že to sami rámeček byl plný, ale pozor. Vyletí kohout, kohout, cvak, cvak.
co to je? Ten člověk otevře flík, toho tam neměl patron. A jsi šťastnej. Ten člověk tam neměl patron. Nemůžu pozvat nikoho jiného než pana Sekanina. Protože jste sami slyšeli, že toto, co se stalo, je neomluvitelný. Já pro tyto hříšníky žádám nejpřísnější potrestání, jaký je v těchto kruzích možný. Já bych je rovnou navštěvil. Huberte, do životí. Do životí. A ty taky, zapiš mě to tam. Když tady vidím před sebou na té lavici obžalovaných takové vyčerpy, nemůžu než říct, my tady máme dneska letos nově jmenovaného našeho představeného Radka Lízera. Je to náš dobrý kamarád. Jestli ho vysadíme na ten piedestál, on nám to takhle spadne. Vaše obvinění jsou neomluvitelná. Já teďka předám slovo vašemu panu obhájci a doufám, že bude schovivavý k nám jako ke stolici a bude pěkně přistej na vás jako na obžalované. Děkuji za slovo. Vážení, nic se nebojte. To, co jsem slyšel, jsou vymyslí, vykonstruované leži, nicméně máte dostatek finanční zejména, jsem připraven vás obhájit jako komerční obhájce. Doba je zlá, nic není jednoduché. Od začátku. Já nezapisoval nějakou scénu. On žádnou kachu nezapisoval. On měl vodit odpsát, ještě si voditkem odpsat, říkal nestílejte, kaďte nelovte to, co se má. To vůbec není pravda. Tady tohle číte, není já si myslím, že ten mladý slušný, že jsem měli ústavu udělat elán do toho, on je připraven vždycky místo záklidně, či to je taky on nemůže za to, že máte překamenou zvěř, já jsem to viděl, pod každým zásypem, pod každým pařížskem, hromady kukuřice. Ti kohouti jsou tak těžcí, že oni se ani nezvednou. A on určitě chudák řekl, chlapi, nestřílejte nízko. A ten kohout chudák se mu zadovolal. Je nevinný člověk. Mirek Sekanina, tak by se měl chovat každý. My do té přírody se chodíme už jenom pobavit, ne střílet, zabíjet zvěř. On ví a je nám to přikladem, že to nechce zabíjet. On se ani nenabíjí, aby ho to nesvádělo. Já žádám, aby všichni tyto 4, jak byli plné vyšší společení obžalovaní. Já děkuji panu obhájci za obhajobu, která byla chabá, protože a soud se nyní, vyslechli jsme slova obžaloby i slova obhajoby, soud se nyní poradí. Alkoholici. Je to banda alkoholiků. Určitě. Musíš se poradit až snadno. Takže vážení, povstaňte. Neví ostatní seďte. Vyslechněte slova. Jste odsouzení k zaplacení půl litra vína za 80 korun, které si koupíte tamhle u naše, ano, jste říšníci, se nedím. U naší obsluhy, posaďte se. Chlapci, nic jsem neviděl, tak víno je drahý. Jakože nekupoval semičku za 800 000, čemu se divíte. Nicméně, já jsem ochoten za vás tuto vysokou cenu za tak málo vína klidně zaplatit. Svatého Huberta. To bylo nedávno. Někdy druhýho?
My jsme měli Huberta Urbánka, vždycky byl první hon a on říkal, Huberte, zaplať. A on říkal, já jsem Humbert Hurbánek. On byl Hubert Urbánek a on říkal, ne, já jsem Humbert Hurbánek. Mně se to 2. listopadu. Vážení, 2. listopadu je svátek zesnulých. To asi nebudeme mít svátek. Za kilo ten. Abych to vám zakázal. Bylo dobrý. A teďka já si to nepamatuji. Ty jsi tak to viděl. Tak 3. Už nic neříkejte na otázku? Ne, nechcem. Dobře, tak běžte a běžte si splnit svoje odsouzení. Já to budu psát asi. Trestali všechny, ale nemám tomu tak. Kdybych vás jmenoval každýho, dobře byste věděli, za co to bylo dnes. 24 hodin. Prosím vás, Počkej, dáš bánek. proč té zvěře tady nebylo ještě víc? Měli jsme jít dost, ale proč nebylo ještě víc? Proč nebylo ještě víc? Protože třeba takový Franta Buršík, ten stojí a na celý kolo, to je slepica, nestřílejte na to. Nebylo to letěl. Bažan to byl každopádně, ale ten kohout tu letěl. A tak zblbil všechny okolo sebe, že oni nestříleli. A oni by samozřejmě hnedka trefili, že jo? Ale oni nestříleli, tudíž té zvěře nemáme tolik. Františku, pojď nám to prosím tě vysvětlit. Prosím vás, dalším říšníkem dnes takovou recidivou nesvačilce je Honza Grošek. Já ho ani nechci už volat, protože... Ty to bereš pořád. Jo. A pak přejdeme na druhé stůl a jsme Honza Grošek. Zvěř, všechna ta zvěř, ten jeden zajíc, co běžel na polesí. Oni než si to všechno povykládali, tak už 300 metrů předtím, než ten zajíc přiběhl k ním, on běžel po cestě dokonce. Honzo, zajíc po cestě, tak ten Honza tam stál, než to všechno dovykládal, tak ten zajíc zase utekl do Mouknic. Stříleli na něho, netrefili ho. Do Mouknic? To je polehčující okolnost. Zdálo by se, ale ne, u nás ne. Takže Honzo, pojď nám vysvětlit, jak to bylo s tím zajícem. Já si myslím, z mého pohledu, to je nedbalost a je potřeba to přísně potrestit. Toto jednou, když jsem mýho bráchu pozval poprvé na hon, tak jsme šli v Modnici Kuvoříška a on, jak je zvyklý z té sportovní střelby, jo, takový to běžel zajíc, on na něho vystřelil jednu ranu, vyletěla vlna, ten zajíc běžel ještě 2 kilometry a tam se vyvrátil. Já jsem se, protože jsem dal bonflintu, tak jsem se tam vracel, přišel jsem zpátky, on zase běžel zajíc, zase jedna rána, vyletěla vlna, zase já zase 2 kilometry, říkám, brácho, že to pořádně, on říká, však v pohodě, zasáhl jsem ho. Viditelný úlomek, termše značí zásah, ale tady to neplatí, bohužel, já jsem byl zbytý jak hovado, tenkrát si to dobře pamatuju. Prosím vás, dalšího, koho jsem musím předvolat, byť nerad, Jirka Enlicher. Jirka Enlicher tak dobře plnil moje rozkazy dneska, že až mě to samotného překvapilo, protože to od něho neznám, takovou věc. A já si myslím, že by nám to měl vysvětlit, jak se to všechno... Já ho pošlu tamhle za jamu a on jde do Těšán. Já ho pošlu potichu na líšku, on si se veme 3 ohaře. Já nevím teda, jestli to se normálně děje, ale... Ne, vysvětlíš nám to tady. Tady nám to vysvětlíš, ne. Všem to vysvětlí. A prosím vás, mohli jsme té zvěře mít ještě víc. Ještě víc zvěře mohlo být. Kdyby nám to zvěř všechno z toho 3. polesí nevyhnal, než jsme tam přišli. Pepi, pojď nám vysvětlit, co dělal Rokyš, tvůj jezevčík, než my jsme zatáhli. Počkej, já
Takže opět se na vás dívám, na vás obžalovaný, je to opět zase výkvět, elita naší společnosti. Nevidím vás tady všechny poprvé, všechny vás dobře znám. Určitě ne naposledy. A tak určitě ne naposledy. Vidíte nás rád. Jestli si chcete ke své obhajobě kdokoliv z vás projevit, můžete, dám vám teďka prostor, kdo z vás máte zájem se obhájit před tímto soudním tribunálem. Prostřednictvím Prosím. usnesení pana obhájce. Nemáte? Dobře. Dostáváte pana obhájce. Dostáváte pana obhájce. Pan obhájce co může, aby vás z toho Vážení, nebojte se ničeho. Víte, že tady jsou teď movitější, takže doufám, že ta obhajoba bude o to lepší. Vždycky ti největší hříšníci se prohlásí soudce, žalobce a takový, aby svý hříchy zakryli. A já věřím tomu, že byste nevinní a taky to musím dokázat. František Burší. On nás schválně slepice, když někoho. On vidí, že ty zvěře tady moc není a jestli jim nevybili, tak to schválně maskuje. Říká si, teď raději domloutí, tam ti neublížíme. Honza Grošek, jak si vůbec můžete dovolit pozvat k soudu takového nevinného člověka? Honze, presně co to křáva recidivista, to se to nedělá, že? Ale Honza je zvyklý od nás, že se postaví k vozu a tam té zvěře je tolik, že on nemusí dbat na to, že proběhne nějakých 50 zajíců. On si prostě vybere nějakého střely a pak je a tady on čeká hodiny, někdy dní, zajíc se dobře, když takovou uvidí, tak on si počká, kde zajíc uteče. No tak to se nedivte, už je přece jenom starý člověk, on už nemá takovou tu trpělivost, ale jinak je to nevidej. Jirka Enrique. Ráno říkáte, chceme něco nastřílet, anebo se podívat do revíru a Jirka dělá všechno pro to, aby se do toho revíru podívali a ne nastříleli. Ano. Jirka teď to vyložil, a abyste to tady nevybili, aby se na ty zvířátka mohl podívat sám, tak raději lovce odvede na druhou stranu revíru, kde žádná zvěř není, aby ji uchránil. Sousedům teda. No a můj bratr, no sama, co pak ten může za to, že roky žil ve přirozeným teritoriu, kde je denně, a že jste se tam náhodou vyskytli vy všichni lovci a chtěli vás rovněž odsouzení. Čili já doufám, že k tomu přihlédnete a je úplně už teď jasný, že všichni tito 4 jsou úplně nevinní. Já děkuji panu Bájci za jeho plamenou řeč, která vůbec není k ničemu, poněvadž za první soudnice nás urazil, za druhý rozesmál publikum. No, a za třetí vás vůbec nezbavil ani sebe menšího stínu pro obvinění. Čili v tuto chvíli soud se poradí. Podjatý. Zaplacení 1 litru vína za 100 korun, které si koupíte tamhle v našem. No to jsou ti movití. Posaďte se. Aby se vám to nezdálo příliš krutý, jsem ochotný toto odsouzení za vás 4 říct za sebe a koupit to za svý, pokud mi dokážete odpovědět na 3 otázky. Souhlasíte? Berete moji nabídku? Souhlasí s našimi odpověďama teď? To až uslyším, co řeknete. Dobře, moje první otázka zní, co je to lepory? Ježíš to říká každý rok. A jestli si to taky pamatujete. Leporice je takové, když se spáří, prostě cizí druh, jak bych řekl. Zajít ze psem. No, srna, ne, srnec, nezajíc, ne.
On je takový nedomů. Ale je snad jasný, co tím chce říct. Je to snad jasný. Začal dobře, ale já bych k tomu... No, tak dejme tomu, že králík, zajíc. Správně. A ty to je To víme, ne? Každý rok to říkám, tiše prosím, každý rok to říkám, jsem rád, že jste si na to složitě, ale přece jenom vzpomněli. Je to kříženec mezi zajícem a králíkem. Tohle poli. Když se mama spojíš. Mají nápověd. Jo. Není, tady žádná pověda není. Nevadí. Je tam. Co to řekl? Dávám druhou otázku. Jak dlouho sedí bažantí slepice na vejcích? Tak to vím já. Není to chyták, je to skutečně relevantní. Ptám se na inkubační dobu. 21 až 28. Takže máme toleranci. Chci od vás slyšet bez tolerance. Bez tolerance. To ani ta stýpka neví bez tolerance. No jistě. To nebyl jiný, ale když se to vylíhne. Aha. 20. Věříme staršímu. 28. Říkáte kolik? 28? Je to špatně, vážení přátelé, je to 24. No to je to dobrý, ale jsem si Ne, počkat. Máme skoro stejný. Tam je tolerance nějaká, 4 dny. To ani stýpka nemůže vědět, jak sedí.